Já to super hoši, já vím, že je to těžký přijetí cestou 5-0. Ale to není těžký. Co si dělá? Ale akorát, že mě ten kluk říkal, že hraje docela oktava ten kluk. A on je zajímavé. Zažívá jen do tváře, no nějaký repane. Výborní Joši. Ten Vodu uspál a pak taky. No, tady to je, než jste měli dáme hned takhle na začátku, no, ale tak to bylo ještě. To jsme 10 minut potom nehráli do toho dalšího gólu. A mě obče minulej týden kurvy nechtěli půjčit ani jeden. No. Protože jsi se zeptal na šampon. A na co se ptal Pida teďka? No, Martin, ten mu jenom půjčil víc. Já mám ten strkovej, ne? Víš se, strká. Jsem toho šampon, nevzvědět toho šampon, tak to měl.